Co je, dědo? 3 dny jsem nespal. Dobrý den. Já jsem Jarmila Beranová. Vítám vás u nás doma v Kročehlavech. Na Kladně. Kladno, to je to město. Kladno, to je ten hit. Zrovna jste mě vytrhli u uklízení. Teda, já to říkám, jak kdyby mě uklízení nějak bavilo, to teda rozhodně ne. Zavři hubu, ty stará bestie! Zapomněla jsem mu dát nažrat. Tomáš Falko! Já blbá mu to zapomněla otevřít. Tomáš Falko! Ticho! 2 děti jsem vychovala a s žádným nebylo takový práce jako s tebou. A kde jsem to byla? Jo, to uklízení. Je pravda, že občas to někdo ocení. Jako tuhle se tu zastavil otec František z kostela Nejsvětějšího srdce Páně. Rozhlíd se po pokoji a povídá, teda pěkně jste tady uklidila, Jarmilo, Pán Bůh s vámi. Příště to schválně nechám jenom na Pánu Bohu. Vlastně mám pocit, že uklízím celý život. Když mi bylo 18, tak jsem si vzala jeho syna, Zděnka Berana. Kvůli takový blbině. Byla jsem zbouchnutá. No a hned druhý den jsem začala uklízet. Ahoj, mami. Ahoj, Katko. Děda vypadá spokojeně. No, to bych řekla. Chystáš se na rande? To není rande, pozval mě na kus řeči. No jasně, na kus řeči. V podstatě máte takovej debatní kroužek. Pozval mě na fanáka. A jsme doma. Jak je v tom chlast, tak to nikdy není jenom na kus řeči. Mami, budeme 40. Chlapům je jedno, že jsi stará. Chlast je pro ně jenom lubrikant, po kterým se ti snadněji dostanou do kalhotek. A jen se moc nesměj. Cucáš vodku s džusem, chviličku si nedáš pozor a už máš nohy ve třmenech a doktor na tebe zve. Tlačte, tlačte! Budu na to myslet, mami, slibuju. To doufám. Dáš si ještě hrnek melty, než půjdeš? Ne, už musím běžet. Ahoj, mami. Tak na sebe dávej pozor a dobře se bav. No, víš moc dobře, že tyhle 2 věci nejdou dohromady. Buď jedno, nebo druhý. No jo, tak vypadni už. Máš hezký šaty? Děkuju. Tak si je nesundavej. Ahoj, Pinďo. Ahoj. Jak ti dupou králíci? Tak co tam tak zajíček své jamce sedí sám, co? Nechceš hrnek melty? A proč si dneska zajít? V obchoďáku mají zlevněnou zvěřinu. No tak, Marku, co se děje? Proč si dneska takovej smutnej zajíček, co? Nemáš zase problémy s policajtama? Ale ne. To si minule říkal taky a bylo z toho 8 měsíců. Jde o Marii, mami. Miláček, Maruška. Rozešli jsme se. Mrcha jedna, vždycky jsem jí nesnášela. Co ti udělala? Mami, Maruška není žádná mrcha a nic mi neudělala. Já si o tom nechci povídat. No jo, no to víš, že jo, to chápu. Tak co ti udělala? Mami, já to nechci probírat. No jak myslíš, no, jak myslíš? Nechceš aspoň ten hrnek melty? Ani ne. Nemáš radši něco k jídlu? Máš tam plnou lednici. Mrkve, zajdo. Ty se učíš tak pozdě. Ahoj, mami. Nemůžu spát. Pořád musím myslet na Marka s Maruškou. Stejně tě obdivuju.
že dokážeš být takhle pilná, cílevědomá, když se do něčeho pustíš. Řekneš si, že vystuduješ dálkově psychologii a potom takhle proto tvrdě makáš. Řekni si, že přeháním, když jsi moje jediná dcera. Ale chlap, který s tebou jednou zůstane, to bude ten nejšťastnější chlap pod sluncem. Říkala jsi něco? Ani ne. Co chcete, dědo? Není mi dobře. Je vám 92, to vám ani dobře být nemůže. Mami, Co je? třeba je vážně nemocnej. Ale by si zavolala doktora, aby ho prohlídnul. No to v žádném případě. Zase mi vypije všechen rum do cukroví. Mami. No dobře, zítra mu zavolám. To všechno kvůli té pitomý Andulce. Andulce? No ty jeho Andulce. Ráno ji našel mrtvou. No tak to chápu, že mu není dobře. Ale ne, jenom si myslí, že je další na řadě. Kéžby. Ta bolest vystřeluje jako z kříže do zad a přes ramena. A jak dlouho to má? Nevon, já. Paní Beronová, vyšetřuju dědu a ne vás. S ním jenom ztrácíte čas. Ten už to má spočítaný, že jo, dědo? Cože umřu? Prej v pátek, říkal pan doktor. No tak paní Beronová. Říkám mu to každý týden. To byste ho pak měl vidět, jakou má v sobotu radost. A co mu teda je? Musíme udělat nějaký testy. Dědo, budu potřebovat vzorek vaší moči a stolice. Co říkal? Že bude potřebovat vaše spodňáry. Dědo, otevřete pusu. Tak, ale... Dědo, vy mě zlobíte. Musíte tu pusu zavřít, když vám ho tam strčím. Tomu ještě teda nikdo nikdy neřekl. Nedá se nic dělat, ale musíme ho změřit rektálně. Pomůžete mi, paní Beranová? Ale s nadšením. Tak pojďte, dědo. Pan doktor má pro vás překvapení. A je tam. Fuk na strejdu z kriminálu. Pane doktore, dáte si hrnek melty? Vy jste měl ještě... A ježiši, to je mi líto, moc se omlouvám, pane doktor, ale to byla poslední kapka. Sám jste to viděl. Co za ledničku? Posledně tam byla ještě jedna. Počkejte tady, dědo, přinesu vám hrnek melty. Dědo, co tady děláš? Nediv se, že jsi pořád nemocnej, když tady chodíš takhle. No, tak. A sedni si, jo? Ne. Proč ne? Dědo, sedni si. No tak dědo, sedni si, tak sedni si. No vidíš to. Není to takhle lepší? Co? No tak vidíte, že tam byla paní Birno. No. Ježišmarja, dědo, co to vyvádíte? Tak pojďte, dědo, vohněte se. Zahrajeme si na lovce pokladů. Hele, 20. Paní Beranová, já se obávám, že ho ven nedostanu. No já teda novej kupovat nebudu. Dědo, koukejte ho vrátit. Je to nebezpečný? Není. Ale musíte ho vzít do nemocnice. Tam mají takový zvláštní kleště, kterýma si ho roztáhnou. Cože? Že si s váma pan doktor zahraje na jeskyňáře. Takže dědo, žádný strach. V té nemocnici to bude raz, dva.
Paní Baranová. Nashledanou, pane doktore. ano. Děkuju. A já děkuju taky. Jasně. Znáte doktora Bolíto? Tohle je doktor Vypíto. A vy, dědo, půjdete do špitálu. A dáli pámbu, tak už se nevrátíte. Cože? Mami, nevíš něco o mojí psychice? No víc, než bych chtěla. Jseš přeci moje dcera. Časopis Moje psychika. Včera večer jsem si ho tady někde položila. Tak to nemám tušení. Jestli jsi ho nechala na křesle, jak ho vcucnul děda. Má prdel jako vysavač. Jo. Ticho, dědo, je to teploměr, ne ponorka. Mám strach o Marka s Maruškou. Mami, jsou to dospělí lidi, ať si to vyřešej sami. No a neměla bych s Maruškou promluvit? Ne, rozhodně ne. A teď já jim chci jenom pomoct. No tak jim pomůžeš právě tím, že je necháš, aby si to vyřešili sami. Dobře, tak tady nemusím bejt. Mami, slib mi, že jim do toho nebudeš zasahovat. No jo, to víš, že jo, no. Já a zasahovat? Nedáš si sušenku? Okrajuju si je, aby se mi vešly do hrnku. Marie, proč Marka tak tejráš? Prosím? No Marek je úplně celý nešťastný, takže je jasný, že jsi mu něco provedla. Podívej, já se mezi vás nechci plést, ale úplně bude stačit, když se mu omluvíš. Omluvit se? No, přesně. Úplně šílim, když vidím, jak je nešťastný. Paní Beranová, já teda nevím, co vám Marek navykládal, ale jestli bych se někomu měla omluvit, tak maximálně tak sama sobě, za to, že jsem si s Markem vůbec začala a hlavně, že jsem se seznámila s jeho matkou, vedle který v životě nedospěje. No, tak takhle nějak to řekni, jenom na začátku to zkrať a na konci se omluv. Ahoj, Marku. Maričku, jdeš jako na zavolanou, tady Maruška ti něco chtěla říct. Fakt? Jo. Že přeju tobě a tvý matce, abyste spolu byli na dosmrti šťastný. Zkrať to. Tak mi vlezte na záda. Maričku, nedáš si hrnek melty? Co se tady sakra stalo, mami? Co by se stalo? No, přišla na kus řeči. Ona sušenky, že jsou ofrňovala, okrájený a to pak jí hráblo najednou a úplně začala vyšilovat. Byť jsi to viděl. Ještě, že jsi se s ní rozešel. Ale já se nerozešel s ní. Ona se rozešla se mnou, protože jsem se k ní nechtěl nastěhovat. To jako, že by si odešel z domu? Maruška chce, aby jsme bydleli spolu, no. Ale Marečku, teď na to je ještě moc brzo. Mami, je mi 35. No právě. Nepleť se do věcí, do kterých ti vůbec nic není. A přestaň mi kazit život. Aspoň pro tentokrát. Ale mně do těch věcí něco je. Jsem přece tvoje matka. Teda ne, že by to zrovna byla nějaká výhra. Tak co to tvoje rande, Katko? Jo, docela dobrý. Takže katastrofa. Ne, to není pravda. Buď ráda, zasloužíš si něco lepšího než nějakýho chlíváka. Je to normální chlap. Pokecali jsme si, bylo to fajn. A žádná katastrofa. A kdy máte další rande? Jsem mu řekla, že se možná někdy ozvu. Katastrofa! A Šárka má teď taky nějakýho novýho kořena. Náhodou, paní Vopěnková, já jsem ho viděla. A je to gentleman. Gentleman? Bože chraň. To jako, že otvírá dveře. Třeba? Pomáhá ti z kabátu. Taky. Přisune židli, když si sedáš. Ano. Chlívák.
Mami, nepřeháněj. Každý chlap není sexuální maniák. No to by si se divila. Viď, Věrko? To si piš. Pamatuješ, jak jsme šli tenkrát do kina na ten film s tím, jak hrál toho pračlověka? Líbáš jako Bartoška. Líbáš jako ďábel. No to je to samý, ne? Tak prostě jdeme do kina jako dvě dámy, načesaný a vyfintěný. Já vypadám jako Lívia Klausová, Věrka jako Miloš Zeman. Sedíme na zadku tak maximálně 5 minut a najednou, Věrko, řekni to ty. Já to nedokážu ani vyslovit. Já se prostě stydím. Jeden. Vyndal bimbase. Ale pak, pro boha, Co? honil si ho. Věrka seděla úplně skamenělá hrůzou. Úplně skameněla. A proč jste neodešli? To jsme nemohli. Honil si ho Věrčinou rukou. A přesně kvůli takovejm nosím u sebe tohle. Co to sakra je? Taser. Kdyby si sednul takovej vedle mě, dostane ránu a má ho na škvarek. A pak se diví, že nemá žádnýho chlapa. Vibrátory. Co to zase meleš? To si dneska všechny ženský kupujou. Místo těch líváků. Věrko, ty už radši nemluv. Máš dost? Náhodou. Taky si jeden pořídím. Tak pro jistotu na vťáka, ne? Diesel vohon na motorový pohon. Dovedete si ji představit s vibrátorem? Věrko, jedeš do kina se mnou autobusem? Ne, já jedu na vibrátoru. I když, Věrko, možná si ho radši nekupuj. Proč? Znáš se, do týdne budeš bez zubů. No. Haló? To je chirurgie? Chtěla jsem se zeptat na pana Berana. Jo, teploměr v zadku, to je on. Je to vážný? Cože? Co udělal? Dejte mi ho k telefonu. Dědo, vy jste tam ráno vyplňoval nějaký papíry? Co jste zaškrtnul? Játra? Srdce? Ledviny? No, pro boha ne, proč by po vás chtěli recept na zabijáčkovej guláš? To byl souhlas s darováním orgánů. Koukejte se vrátit s čím jste tam šel. Sakra, nazdar. S tím dědou je to pořád horší a horší. Mami, Ano? to bylo fajn včera večer. Trochu se napít. No, řádně jsme si dali do sosáku. Ještě jednoho panáka a skončila bych pod stolem. Ještě jednoho panáka a skončila bych pod hospodským. To by si přece neudělala. Ale to víš, že ne. Já neměla sex už tak dlouho, že ani nevím, kdo koho přitom bičuje. Vyrazíme? Jo. A kam máte namířeno? Na depilaci. Já už mám nohy, že bych na nich mohla strouhat mrkev. Tak si nezapomeň toho svýho elektrozabijáka. Je v nabíječce. Včera jste s ním blbli celý večer. Na tom hospodským jsem to možná zkoušet neměla. Až se to červený rozsvítí zeleně, tak to vytáhneš ze sítě, jo? Červený, zeleně. Katko, prosím tě, co mám udělat pro Marka s Maruškou? Mami, já myslím, že už si toho pro ně udělala dost. Hele, a proč si s nima nepromluvíš ty? Katka? No, tak studuje psychologii, mohla by jim pomoct. No, tak zkusit bych to mohla. No moment, to musíme probrat všichni. A proč? No to přeci není jen tak. Mami, ty už jsi jim pomáhala dost, tak teď je zase řada na mě. Naschle. Katko, neblázni, telefon. Teď vůbec nevíš, jak se to dělá. Nemáš na to žádný papíry. Telefon. Nemůžeš jim jen tak dávat mírných zdírných srady do života. Haló. Nezajímá mě vaše výhodná nabídka. Nechci si ji vyslechnout.
Kurník, co se s váma vůbec bavím? Prej terapie. To my se Zděnkem žádnou terapii nepotřebovali. Když jsme s vaším tátou měli nějaký problém, museli jsme si pomoct sami. Museli jsme to vyřešit jako dospělí, zodpovědní, inteligentní lidi. Zalezli jsme si do ložnice a já mu dala takovou nakládačku, žádnýho terapeuta, maximálně rozhodčího. Takže bychom začali, ano? Tak. Jako bych tu nebyla. Jsem jenom moucha. Moucha na zdi. Bzz. Bzz. Mami, nechtěla by si nás nechat o samotě? Ne. Tak dobře, ale slib mi, že nám do toho nebudeš zasahovat, ano? Moucha, zeď, já. Tak dobře, začneme. Jmenovky. Nemáte jmenovky? Víš, co myslím? Jmenuji se Jarmila Beranová a jsem úplnej magor. Žádný jmenovky nepotřebujeme. Máte mít jmenovky? Mami, dost, sakra. Žádný jmenovky. Stačí říct, že si je zapomněla. Maruško. Mám nahoře samolepky. Mami. No napíšeme na ně fixkou jména a bude to. Mami, prosím. Snažím se jenom vyřešit tvůj problém s jmenovkama. Já nemám žádný problém s jmenovkama. No nemáš, protože ti půjčím samolepky. Mami, sakra, přestaň s těma jmenovkama. My žádný jmenovky nemáme, protože žádný jmenovky nepotřebujeme. My se tu všichni známe. Ale klid, Katko, klid. Nedělej z komára velblouda. Ty snad potřebuješ nějakou jmenovku, Marku? Ty potřebuješ jmenovku, Maruško? No já nepotřebuju jmenovku. Nikdo nepotřebuje jmenovku. Tak, Maruško, chtěla jsem se tě zeptat, kdy začaly vaše problémy s jmenovkami? S Markem? Tady. Tomuhle říkáš nezasahovat. Já jenom, že Marek je tady doma. A co jako? No tak by měl mluvit jako první. To je snad úplně jedno, kdo bude mluvit jako první, ne? No když je to jedno, tak ať mluví Marek. Ne, Marek to nebude. Mami, jestli dovolíš, tak v terapii existují určitý pravidla. Pravidla? Tak jak to, že je jedno, kdo bude mluvit jako první? Víš co, mami? Co je? Tohle děláš pokaždý. Já? Nikdy mě nenecháš udělat nic po svým. Nepřeháněj. Přeháním? Já přeháním? A co Honza Staněk? Honza Staněk. To už je teda pěkně dávno. Takže pamatuješ. Jako by to bylo dneska. Bylo ti tenkrát 16, byla si úplně plochá. Chtěla jsem ti koupit brejle, aby lidi věděli, kde máš předek. Sousedi o tobě tenkrát říkali, to je Kačenka Beranová, to je ta, co má dvoje záda. Honza Staněk vždycky v noci ve 2 hodiny na ulici dělal drsňák. Co teprve, kdyby měl motorku. A ty si za ním lítala v motocyklový helmě. Byla jsem zamilovaná. Prdlaj zamilovaná, co si mohla o lásce vědět v 16, tím spíš takovým grázlem. To nebyl žádný grázl. Byl to grázl. Nosil koženou bundu a měl fuchu sichrhajcku. Kdyby bylo po tvým, tak bych žádnýho chlapa nikdy neměla. Možná by pomohlo, kdyby si je přestala škvařit elektrikou. Zachránila jsem tě před ním. Jak zachránila? Děkovat mi nemusíš. Ani nechci.
Stejně by si s ním nebyla šťastná. A teď jsem? No tak to by si potřebovala spíš terapii ty, děvenko. Koukej nechat tyhle dva chudáky na pokoji. A víš, proč nejsem šťastná? Protože pro tebe žádnej můj chlap nikdy nebyl dost dobrý. Jdu pryč. Jen běž. Jak jsi mohla? Jak si to dovoluješ být vlastní matku? Kriste, pane! Ale prosím tě, nech toho. Ublížit vlastní matce, ženě, která tě porodila. Bože, to je bolest. Bože, to je bolest. Bože, to je závrat. Já jsem úplně oslepla. Odcházím. Mami? Vlastní matku nechá vykrvácet. To není dcera, to je bestie. Viděli jste to? Viděli jste to? Já si ji vůbec nevšímám. A ona ke mně přijde a dá mi takovejhle bodyček. A to jenom proto, že jsem jí chtěla pomoct s těma podělanejma jmenovkama. Ale já vám něco povím. Kdyby Bůh všemohoucí se stoupil na zem a chtěl, abych obětovala jedno dítě, tak to má tahle furie spočítaný. Tak myslím, že na tom nejsme až tak špatně. No, víš, že jo. Promiň, Maruško. Já vždycky zapomenu, jak to máš s touhle rodinou těžký. Ale mám tebe. A ty jsi měla pravdu. Vážně? Měla jsi pravdu, když jsi říkala, že bychom měli bydlet spolu. Marku, ty se mnou chceš bydlet? Ale pod jednou podmínkou. Jakou? Maruško, vezmeš si mě? Samozřejmě. Tak paráda! Naskočíme ke Krákorovi na jedno a všem to povíme! Jo! Fungovalo to. Měla jsi pravdu jako vždycky. Děkuju ti, Katko. Udělám ti hrnek melty. Dobře. To snad není možný. Půjdu a zapálím mu postel. Co je, dědo? Myslím, že umírám. Tak zabouchejte, až to budete vědět jistě. Katko, teď se podívat, co chce. A řekni mu, že jestli nebude spát, tak mu zase změřím teplotu. Jo, Katko, tohle je pro tebe. Co to je? O tu slovník naučný. Telefonní číslo? Na Honzu Staňka. Slyšela jsem ženský, jak si povídají, když jsem byla ve městě na józe. A ty víš, jak nesnáším drby. Ale levitovala jsem zrovna vedle starý Macháčkový. A ona povídá, že manželka se vykašlala na toho Honzu a nechala ho samotnýho se 2 dětma. A to není snadný bejt sám s malejma dětma, to já znám. Tak mě napadlo, že když mu zavoláš, že by mu to mohlo udělat radost. Znáš to, někdo ti zavolá, ty zvedneš telefon a řekneš, ty voláš, to mám ale radost. Děkuju ti, mami. Nemáš za co. Ale jo, mám, je to od tebe opravdu moc hezký. Vždyť já vím. Tohle mámy dělají. Tohle přeci mámy dělají. Tak to je asi všecko, no. Jsem uklízečka, jsem pradlena, jsem kuchařka, ale ze všeho nejvíc jsem máma. A tohle mámy dělají. Říkala jsi něco? Nic. Něco jsi říkala. Že ten Staněk je pořád stejnej grázl. Tak dobrou noc.